Děkuji moc krát. A já začnu takovým trošku kliše. Mám pro vás jednu dobrou a jednu špatnou zprávu. A ta dobrá je, že já většinou, když někde mluvím, tak mluvím o dobrém pití, což dneska nebude, tak jsem ho vzal sebou. A tak to tady jako pošlu. Nevím, jestli se to může, ale tak snad mi nikdo... A ona je to skotská whisky a já tím trošku jako, se vztahuju k tomu tématu, že je to tady dneska pro ženy, protože konečně se v tom barovém světě začíná whisky, nebo přestává mít tu konotaci toho, že to je ten nápoj pro ty staré muže a čím dál tím víc žen začíná mít rádo whisky, za což jsem strašně rád. A je to 18-letá whisky, protože my všichni, včetně organizátorů, tady tak co říkali, že prý jste nejnáročnější publikum, který jako řečník může mít. Tak si vás tak trošku chci jako na začátek koupit. A tak uvidíme. Klik. Kde je ten prezentér? Kde mám prezentér? Jo, aha, tak dobrý. Super. No a ta špatná zpráva je, že moje prezentace je jenom tohle. Žádné obrázky, žádné vtipné věci. Prostě jenom tady ty tečky. Totiž, když mě organizátoři poprvé oslovili, abych sem šel, tak jsem měl jako Zaprvé jsem byl strašně rád, říkám, ty vole, budeš mluvit na TEDu, jako masakr. Ale to téma, to It's about time, nebo je na čase, já se s tím prostě jako nedokážu ztotožnit. Pro mě to jako je obrovský problém, protože to ve mně evokuje jakousi důležitost tady tohodle momentu. Nebo možná nějakého momentu někdy v budoucnosti, nebo někdy v minulosti. A tak jsem se jako nakonec rozhodl, že kontradikce je taky vztah a že když se vlastně vymezím vůči tomu, takže to taky možná jako může být. Takže teďka vlastně jako říkám, že si myslím, že to je bullshit, že prostě, že jednotlivé momenty, jestliže tohle je pro mě nějaký jako graf našeho mojeho osobního vývoje, prostě moje cesta. A ty jednotlivé tečky jsou ty jednotlivé momenty. Oni sami o sobě jsou naprosto jako nedůležité a nezajímavé a vlastně jako bez toho, aby jsme je dali do nějakého kontextu, aby jsme je nějakým způsobem interpretovali, tak to jako k ničemu není. Což možná někteří z vás už v tom vidí, tohle druhá část té prezentace. Ve chvíli, kdy je propojíme nějakým způsobem, tak se v tom něco objeví. Pro mě ten symbol toho osobního rozvoje je spirála, ale to může být cokoliv. Můžete tam mít čipku, můžete tam mít kruh, to je jedno. Ale pointa je, že je to důležité jenom v tom smyslu toho procesu. A to je vlastně moje zásadní jediné sdělení toho dneška. Vykašlete se na momenty a zajímejte se o ten proces mezi nima. Protože to je to, co, to je to, na čem záleží. Tak, děkuju, řekl jsem všechno. Já vám zkusím vysvětlit na pár příkladech ze svého nějakého osobně pracovního života, jak jsem k tomu vlastně dospěl a proč si tady tohle myslím. A začnu místem, ke kterému se v myšlenkách strašně rád vracím, protože teďka už nemám možnost tam jezdit, ale od svých 20 let jsem jezdil pracovat na Aljašku, do továrny na zpracování ryb. A spousta z vás si Aljašku představí jako krásné hory a lesy a medvědi a takové věci. Tak tam, kam jsem jezdil já, tak to vypadalo jako jedna velká placká bažina a špinavé moře. A tam přiletíte letadlem, protože se tam jinak dostat nedá letadlem a lodí. A 2 měsíce nebo 3 měsíce nebo měsíc, záleží na tom, jak kde, tak stojíte v továrně, kde je docela jako chlad, v gumových oblečeních a kucháte ryby. Já jsem ten první rok stál u pásu, kde takhle jako jezdili ryby a já jsem takhle nožem prostě stál, vyškraboval ty vnitřnosti. Ten pás, tomu se říkalo slime line, což v podstatě znamená jako pás slizu. Bylo to celkem jako přesné, protože v půlce dne už jste měli těma vnitřnostma zaházený celý nohy. A naše supervizorka, Američanka, dělala to, že chodila po té továrně a u každého se tam tak, my jsme tam tak jako valili a ona se postavila na druhou stranu a říká jako, co si koupíš za ty peníze, co si tady vyděláš? To byla její motivace, jo? Protože to, co jsem neřekl, je, že na tu Aljašku se jezdí primárně tady z tohohle důvodu, protože tím, jak je strašně drahé se tam dostat, tak ta továrna si nemůže dovolit mít hodně lidí, tak těm lidem, co tam jsou, tak dává hodně hodin a pracujete 18 hodin a i s tím základním platem, s tím minimálním platem, co dostanete, to na těch přesčasech udělá celkem velkou vatu. Takže ona říká, tady tohle, co si koupíš prostě až to. No a to je podle mě úplně špatně, ale úplně špatně, protože co to způsobilo? Dvě věci. Za prvé,
Celou tu dobu, co jsme tam takhle stáli těch 18 hodin každý den, tak jsme furt jenom mysleli na to, až to skončí. Co budeme dělat potom, ale ne, co děláme zrovna teďka a proč by to mohlo být zajímavé. Druhá věc, a ta je trošku možná horší, ten celý biznis rybářský je založený na tom, že ty ryby buď připlavou nebo ne. To nejsou farmovaní lososi, ale divocí, oni prostě sem tam nepřiplavou. A když nepřiplavou, tak sedíte a čekáte a nikdo vás za ten čas neplatí, že jo. A je to tak, že můžete třeba týden takhle sedět a když najednou připravou ryby, tak za 2 hodiny jdete do práce, takže nemůžete vlastně dělat nic, musíte furt jenom čekat. A ve chvíli, kdy jste nastavení, takže tam jdete jenom kvůli tomu výsledku, kvůli tomu těm penězům, co z toho dostanete potom, a když nevyděláváte peníze, tak co potom? To je šílené. A viděl jsem jako lidi, kteří na tom úplně skončili, prostě úplně se jako zbláznili pomalu. No, tak jo, tak jsem tam jako skončil, říkám, ty vezady už nikdy nepojedu prostě, jo. Mezitím, nebo v zimě, nebo po zimě jsem se dostal na transsibirskou magistrálu, protože kromě toho, že jsem tak rád cestuju, blablabla, ale fór je v tom, že jsme teda jeli tou transsibirskou magistrálu, tou obrovskou nejdelší železnici na světě, že jo, a jedete 5-6 dnů a díváte se z okna a tam je prostě jako rovná planina a jednou za 1000 kilometrů jsou 2 stromy, že jo. Pak přijedete na to místo a tam je to samé, tak jedete zase zpátky do té Moskvy. A tam jsem si uvědomil takové to klišovité, že i ta cesta vlastně může být ten cíl, že jo. No a rozhodl jsem se, že na tu Alešku pojedu znova. A protože tam to fungovalo náborově tak, že vlastně v každé zemi, to byla amici, který ale zaměstnávali jenom východoevropany, v každé zemi měli svého náboráře, já jsem se stal tím náborářem a začal jsem tam vozit lidi. V jednu sezónu třeba až 40 lidí, který jsem prostě z Česka vzala, dovezl tam tady makejte. A já jsem jim předtím, než tam jeli, tak jsem jim říkal tohle. Já jsem jim říkal, hele, pojedeš do prostředí, kde zažiješ něco, co jsi nikdy nepoznal. Prostě zažiješ, jako poznáš sebe sama tak. Poznáš sebe sama tak, jak ses nikdy nepoznal. No, to je prostředí, kde není internet, není telefon. Je tam 150 lidí na jednom místě a decit. A prostě úplně jako, je to zážitek, který nemá obdoby v tomhle světě. Já jsem osobně nikdy nic jiného nezažil. A možná si u toho vyděláš nějaké peníze. A když budeš mít štěstí, tak bylo velké, ale jako na to nespolíhej. A co se stalo je, že ti lidi tam takhle přijeli a ti Američani začali říkat, tyhle, co se děje, jak to, že ti Češi jsou tak dobří. Protože nemysleli na to špatné, o čem jsem před chvíli mluvil. A víte, co se stalo? Protože byli tak dobří, dělali svoji práci líp, dostávali víc práce a v konečném výsledku si odvezli mnohem víc peněz, než ti lidi, kteří tam jeli pro ty peníze. Takže to je jedna část, teď se posunu dál a posunu se na... Pak jsme začali nějaké stánky na vánočních trzích. V prosinci, to znamená, v létě jsme jezdili na Aljašku a v prosinci jsme dělali ty stánky. V hodně věcech podobná záležitost. Jeden měsíc, lidi na jednom místě, kosa, relativně jako těžká práce, ještě do toho tam chodí cizí lidi, jsou ožralí prostě a tak dál, že jo, ale většinou jsou milí, na stáncích je to dobré. No, ale pointa je, že tohle se dělo a my jsme ten první rok fakt jako bojovali úplně prostě, nespali jsme, dělali jsme strašně moc chyb a tak dál a tak dál. Říkali jsme, ty voláš, to skončí, prostě budeme mít ty peníze, které jsme si vydělali a pojedeme někam na cestu a tak dál. A teď to skončilo. A co? A měli jsme největší debku, kterou jsme kdy zažili. V lednu, v únoru a březnu jsme se z toho mohli zbláznit, protože najednou to nebylo. Najednou nebylo to, co vlastně dělalo to dobré. A tam jsem si uvědomil, že si nemůžeme stanovovat cíle, kterých můžeme dosáhnout. Že vy se strašně smějete, a to myslím úplně smrtelně vážně. Že jestli si máme někdy stanovovat nějaké cíle, nějaký moment, ke kterému jdeme, tak to musí být tak strašně daleko a tak nesplnitelné, aby jsme toho náhodou nedosáhli, protože kdyby se to stalo, tak se z toho zblázníme a můžeme se střelit do hlavy. Jde to trošku proti tomu, co říkají moderní koučové a všichni poradci pro osobní rozvoj, kteří vám řeknou, stanovte si přesné, jasné, definované cíle, prostě akční plán, jak k ním dojít a tak dále. Jo. Problém je ale, že už vám neřeknou, co dělat potom. Takže i z toho důvodu té vlastně chybějící kontinuity jsme potom otevřeli nějaké kamenné podniky a otvíráme další, protože jsme prostě potřebovali ten drive po celý rok. A teď
Asi před dvouma týdnama jeden z těch našich podniků získal ocenění, že nejlepší koktejlový bar v České republice. A já jsem ani nejel na to předávání a v době, kdy se to jako dělalo, tak jsem seděl v kanclu a dělal jsem na něčem, na nějaký jako práci a přiběhli za mnou děcka prostě zbavili, pojď si dát panáka prostě, super, ne, vyhráli jsme. Říkám, jo, tyva, teď nemůžu pět za chvilku, prostě pojedu pryč a tak dál. A co se děje, proč neslaví? Říkám, mně to je jedno. Jako, to je přesně ten moment, který mě vůbec nezajímá. To není vůbec důležité. Proč by mě vlastně mělo zajímat, že nějaký cizí člověk, pár lidí, porota, deseti lidí řekne, jako hej, jste nejlepší, nebo nejste nejlepší. Já sám přece vím, jak to je. A to, co pro mě v tom je ten proces. Já se ho zkusím trošku, pokusím trošku vysvětlit, co vlastně mě na tom baví, na tom procesu. Máme takovou, já tomu říkám mantra růstu, že vlastně teď otvíráme další podnik a za rok a půl budeme otvírat další, který se už teďka staví a tak a spoustu kolem projektů. Ale není to kvůli těm podnikům. Mimochodem, ten podnik, co teďka otvíráme, spoustu lidí, my to děláme už asi rok, jo, což je strašně dlouhá doba, jako většina lidí dá podnik za měsíc, za dva, tak my ho děláme rok, ten prostor máme rok prostě a hrajeme si s tím. A posledního půl roku už za mnou začínají chodit lidi a říkají, jako, kdy už to bude, jako, ne, co se děje prostě. A smějí se tomu trošku, ne, vždycky řeknu nějaký termín, až nedávno jsem si uvědomil, že jim vlastně nemusím vůbec nic říkat, protože pro mě už ten podnik je otevřený. Ta armáda lidí, který tam na tom dělá, který vymýšlí všechny ty věci a který to jako dávají dohromady a to, co se děje, to je ono. Já se vlastně strašně bojím toho, až bude otevřený. Co když bude moc dobrý a nebudeme moc jít dál? A vlastně se snažím v té hlavě si prostě ten jako den, kdy tam přijde první host, úplně jako vymazat a prostě snažit se k němu jako moc neupínat. A ta mantra růstu spočívá v tom, že sice otvíráme další podniky a chceme dělat další podniky a chceme víc a víc, ale není to kvůli těm místům, je to kvůli tomu týmu, kvůli těm lidem. Pro mě ten proces je o tom, že mám teďka 70 lidí a chci mít mnohem víc, který prostřednictvím toho, co děláme a v tom týmu, který děláme, našli jakýmsi způsobem sebe sama, jsou extrémně kreativní, prostě překračují své hranice a já se vlastně jenom snažím dělat všechno pro to, aby to mohli dělat. Proto musím otvírat další podniky, protože je víc kreativních a manažerských pozic a tak dále. To je vlastně alfa omega toho všeho. Tak. A to je další bod a tím se vlastně pomalu dostávám ke konci. Já jsem dobrý. Dvě minuty. Pomalu dostávám ke konci, abych vám vlastně řekl, že to je celé trošku pokrytecké a že to tak vůbec není. Protože, jak jsem říkal na začátku, jako společnost máme tady tohle strašně zafixované, jako ty momenty. A já sám taky. A já se vlastně musím každý den ráno, večer zastavovat a přemýšlet nad tím, jestli náhodou se k něčemu neupínám moc na vážno, jestli prostě náhodou nějaký ten moment pro mě není příliš důležitý, protože vím, že kdyby byl, tak potom se stane něco, co mě bude bolet. Potom přijde ta depka, potom přijde ta blbá nálada. Teďka na začátku tohoto týdne jsme s Andrem, mým parťákem, byli na dva dny ve Vysokých Tatrách, ušli jsme asi 45 kilometrů, bylo to strašně krásné a můj největší úspěch za tu celou dobu bylo, že jsme nevystoupili ani na jeden vrchol. A tím bych vám chtěl poděkovat. Hezkou pauzu.